Takže dámy a pánové, je to tady, blíží se to předposlední dnešní duel. Titulový zápas, na který všichni fanoušci boxu velmi čekají. Těším se na něj taktéž. O titul ve váze Bridgerweight, to znamená do 102 kilogramů. Jako první nastoupí vyzývatel, zástupce Patron Boxingu a Spable Gymu. Po trenéry Michalem Mančurou, Josefem Trpišovským a Pavlem Bechtoldem. Roh červený, 27 let, 187 centimetrů. Lukáš Fajk! Atmosféra je fantastická! Titulový zápas o pás Bridgerweight vyzývatelem Lukáš Fight Bomby! Pojďme dál. Soupeřem, který vzhledem k tomu, že je držitel tohoto titulu, tak výjimečně nastupuje jako druhý. Držitelem je borec, který za několik málo vteřin nastoupí do modrého rohu. Za Atom Gym Plzeň. Po trenéry Josefem Zahradníkem, Petrem Klikošem nastupuje zkušený 38letý zápasník, 189 cm, 21 vítězných zápasů. Vášek Pejca! Máme ho tady, roh modrý, plzeňský borec, Vášek Pejsar. V rohu také Honza Kalaš. Dámy a pánové, vzhledem k tomu,
že se opět jedná o titulový duel v této nově vzniklé uznané váze Bridgerweight do 102 kg. Tak samozřejmě milou povinností je také opět znova hymna, tentokrát česká hymna podání nejznámějšího českého hymnaře Honzy Žampy. Jde domov můj, kde domov můj, voda hůčí po lučinách, bory šumí po skalinách, v sadě skví se jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj. Země česká, domov můj. To byl Honza Žampa, Eddie Stoilov, v této chvíli supervisor Miloš Veselý s pásem Bridgerweight a předsedače UBP, pardon, České unie boxerských profesionálů Ondřej Holubek. A čeká nás velmi očekávaný duel v rohu červeném Lukáš Fajk, v rohu modrém Vašek Pejsar. A je to na vás, jakou tomu uděláte atmosféru, dámy a pánové. Zatím jste vynikající, díky moc. Jdeme na to, Dané. Jdeme na to. Zápas. Jak to vidíš? A to je titul. Peklo. A Fajk nastoupil s tlakem a trefil Pejsara po spodku, podle mě to padlo. No, my jsme teď tak napjatý, že spíš sledujeme, než komentujeme. Ale Fajk určitě chce ukončit ten zápas, ale... Chyba, teď, ale Pejsar trošku trefil, ale nic. Fajk se hned zarovnal. Jo, ale padly tam ty údery. Jako Fajk je to ukončit rychle, ale Pejsar je fakt zkušený zápas. Padly tam, ale bylo to spíš takový jako nerozvážnosti. Myslím si, že no a teďka tvrdý zvedá, že se Fajk srovná. Pejsar tam reklamuje nějaký zápilky. Fajk má tady velkou, velkou fanouškovskou základnu. Je vidět, že je větší, silnější, opravdu. Je obrovský. V té televizi to tak nevypadá, ale tady naživo. Pejsar tam zkusil vysypat salvu fakt naplno a jakoby nic. Oh.
Minuta do konce. Na tý mimo těch spotků tam ale Fajk nebyl úplně úspěšný, co se týká nějaký jakoby čistoty toho úderu. Ale ty spotky stačí, no. Jo, my se bavím teďka o hlavě, to je jasný, ty spotky slyšíš, ty plesknou. Pejsar si to hlídá, teďka je v tvrdý defenzivě, pevnej tvrdý voják, nic se zkouší. Myslím si, že tam trošku je si vědom. Takže Fajk ukazuje Pejsarově přidát chudně. No a teď ho Fajk má v rohu. Závěr kola, může se do něj vysypat. Oh. Vidíme tu čirý zlo. Jo, ale čirý zlo, ale vidíš, je gol. Úder zastaví, plácne se sem. Jo, to jsem chtěl teďka říct, že se mi líbí, že Fajk je fakt jako fighterský čirý zlo, ale tohle se mi líbí. Každopádně Pejsar vypadá v tom rohu zaskočeně a docela docela vynechává. No, tady jsou ty trefený údery ze začátku toho zápasu. Zvedáček od Fajka, tady to je taková kombinace o nějakých 8 úderech od Pejsara. Pozor, Pejsar má za sebou poslední zápas prohraný na body, ale na 12 kol s Vlasem, nebo na 10 kol s Vlasem Ducáre. Předtím měl zápas, kde si myslím, nevím, jak to dopadlo na body, myslím si, že ho i podívali s Kudrašovem, což byl ruský jakoby věc. Takže on to není, jako Vašek není žádný ořezávatko. O to víc je vidět ta dominance, jakou Fajk má. Tak potom, co si to volal, už vyřešili mezi sebou, že to byl nechtěný sporek, tak asi o 3 vteřiny později tam skočil rozhodčí. Tohle je brutální, ale to se nemusí. To se nám líbí, ale nemusí se tohle vyplatit. Naposled jsem viděl, jak tohle zkoušel Tomáš Šenkýr na Vasila Ducára a nedopadlo to úplně dobře. Dobrá přímka od Fajka. Ale vidíme, jak je Pejsar zkušený, nikam se nežene, je relativně přesný. Pejsar musí v tomhle zápase být extrémní taktik, protože tady nesmí udělat chybu, nesmí se pouštět do žádných zbytečností. Brutální zvedajíc od Fajka. A myslím si, že Pejsara možná trošku nakouřil, protože mi přijde, že je takový statický Pejsar teďka. Jo, ale Pejsar má dobrý ten voják, ono to tam vůbec není lehký protlačit. Pracuje Pejsar na spotkách. Minuta do konce druhého kola. Teďka dobrá práce hlavou Fajka, od Fajka. Hned se tam vrátil a pracuje na Pejsarovi a Pejsar chce klinčovat, což může něco značit, ale taky nemusí. Pejsar v těžké defenzivě a občas tam pohrozí z toho dvojáku krátkým hákem, ale Fajka jako by to neohrožovalo vůbec. Hezky od Fajka, spodek, pak přímka a zpraví. Strašná bitka. 10 vteřin do konce druhého kola, strašný tempo.
Strašná bitka. Moc hezký zápas. Krásně ten celý večer graduje a to byla úplně nádhera. Já teda smekám. Co píšeš? Takže dámy a pánové, je před námi třetí kolo. Jste skvělí. V rohu červeném Lukáš Fajk, v rohu modrém Václav Pejsar. Jdeme do třetího kola téhle války. No, ty pravý háky mají samozřejmě úspěch pro Fajka, ale i ten jab, i ten přední direkt tam často projde. Hezky. Pejsarovi dochází trošku síly. Líbí se mi, jak Fajk pracuje na těch spotkách. Samozřejmě ono se to nemusí projevit hnedka, ale po nějakým nechvíli čase se to ukáže. Samozřejmě hlavně ten soupeř je furt zaťatej, že ho nedejchá prostě. Teďka dostala baráž úderů od Fajka. Ale jsou strašní záušáky, které jsou ale zcela v pořádku. Z rohu Fajkovi radí na tělo. No, Fajk na to, jak je velký, tak si mi krásně povolí, to mi tam hezky pracovat tou hlavou. Má přehled. Hejbe se, tak tohle jsou dvojkombinace, teda superový. Ale klobouk jdou před Pejsarem, protože tady z pozice spod ringu to vypadá strašně. Fyzicky dominantně tvrdý údery. Teď jsme to úplně neviděli přesně. Neviděli jsme tam zrovna rozhodčího. Mohli by nám to vytáhnout, ale asi tady nám to neukážou asi. No, čím víc se tam rozjede Fajk, tak tím na druhou stranu to je víc kontraproduktivní pro něj, protože tam větší šanci má právě, že Pejsar trefí. Tak tohle bylo teda... To bylo čistý. Tak teď jsem sám, já jsem to nezaznamenal, že přesně sedím pod Fajkem. Ty jsi to viděl nějak víc? Ne, neviděl, ale já jsem taky zrovna říkal, že když Fajk se zblázní, tak tam má zrovna Pejsar šanci. No, tak teď to jsou Pejsarovy momenty teda. A tohle je válka teda. To se vše musí líbit. Teďka znova. Teďka ale teda Pejsar Fajka překvapil a tamhle koukáme, že stoly v záruji. Yeah.
tady ten moment, přesně levej háček do kontru, přímo na bradu, no. Jako hele, pokud chceš lidi ukončovat a chceš prostě tlačit, tak jasně, že tam nemůžeš stát s rukama ve bojáku připravenýma do obrany, prostě se to stane občas tohle. Respekt fakt Pejsarovi. Že ustál strašný prvotní tlak. A pak dobrý timing, hezky trefený. My jsme jdeme na to, teďka asi bodově. Bodově to půjde za Pejsarem. Bylo tam prostě počítání, první kolo jasně Fajk, druhý kolo asi jasně Fajk, třetí kolo Pejsar. Takže to bude remízově. No tam by si měl Fajk polídat ty levý háky, když dá pravej direkt, no pravý capák, tak Pejsar povolí a hrozí tam tím levým hákem. Takže Pejsar tím, že fyzicky je slabší a lehčí, tak neudrží 10 kol ty to brutální tempo. No ale zase škůd zkušenější. Dobrý zvedáček od Fajka. Tak to je, to jsou háky, ale... To padá i přes ten kryt, to musí cítit Pejsar. A musím říct všem divákům, že na živo je to teda fakt krásné. Pro diváky ten Pejsar od tvrdý dvojtej kryt strašně vyčerpává. On je tam strašně zaťatý. Je to prostě, kdyby se drželi činku 3 minuty v kuse nahoře. To není jen tak. A těžko se z toho kontru... Krásný sporek, ten padl. Těžko se z toho kontruje nějakýma tvrdýma úderama potom. Buď máte silnou obranu, ale nejste schopný pak prostě zautočit. Minuta 20 do konce čtvrtého kola. Jo a hlavně na těžkou váhu, to je jako docela velký objem úderů, je to asi no, dobrý zvědáček. A přední zadní od Pejsara, to ale určitě už, fakt cítil. Už je to slabý. Pejsar by si potřeba se zase vyskákat, uvolnit. Fajk tam furt má hroznou salvu, potřebuje dohnat to počítání, což se mu daří. A zase. Levý hák, prosí ty Pejsarovi levý háky. Tady hlavně bude těžký, jestli tohle skončí na body. Fajk má extrémně tvrdý tlak, tvrdý bomby, ale Pejsar tam trefuje čistý údery z kontrů, jestli si všimáš. Jo, všímám právě. Se kontruje právě, jak jsem tady zmiňoval několikrát, tam mu to přináší největší ovoce. Ale Fajk vypadá, že furt může teda. Jo, nádherný zápas. Pátý kolo je před náma. Oj. A zase nelejak. A ty říkám, že čeká na tu zadní od Fajka. A pomolí si a bum, levejak. Pejsar tam umí teda opravdu zahrozit. Já jsem říkal, spíš přesný a dobrý timing, než by to byla nějaká ultra bomba.
Ale ti to, jak je to, jak tohle zápas na úrovni, je to paráda. Myslím je si, to že super, to musí každý obavit. Nikdo s... Jasné, levej hák prostě, pokud je Pejsar, to si úspěšný, jak je to levej hák. Jo, vidíš, ale jak dobrý dvoják Pejsar má. Z toho dvojáku je to umění to. Vidíš, strašně málo úderů tam projde. Tak jak jsme říkali, na tu odvetu s Vasilem Ducárem byl perfektně připravený. Nestačil na to sice, ale ustál tam jako všechno možný. Tam měl fight připravenou nějakou svou kombinaci, ale zase se do kontru levý hák, teďka taky. Pejsar teda zase to zakontroval. No, šíleně. Pátým kole půlka zápasu, 50 vteřin do konce. Obrovský tempo, obrovský tlak. No fakt, Pejsar si počká vždycky, nachytá Fajka při nějaký chybě a ale Fajk 90% úderů prostě do toho dvojáku, co jsou pokrytý. Fajk ale všechno chytá, všechno vidí, takže ty údery si... Jo, ale mimo těch levej háků, na toho nachytá. Teď ho viděl, fakt levej hák. A mně se líbí, jak Fajk prostě, ta jeho psychika, to je skvělý. Skvělý zápas, dámy a pánové. Pořádé, je to šikrý. Vy jste skvělí, já myslím, že na závěr přišlo to, co jsme od tohoto duelu čekali. Vidíme skvělý box, přichází šesté kolo a pokud budete dělat takovou atmosféru, jako děláte, tak je to úplně fantastický. Díky. Se tam překonat ten voják Pejsara a Pejsar čeká, až se fakt trošku zblázní, aby ho na něče mohl načepat. Ale samozřejmě kredit Pejsarovi, protože i do toho i přes ten takový kryt, že hodně z toho ten voják fakt pochytá, tak to musí být granát ušílený. A teďka tvrdý sporek od Fajka. Pejsar... Ale zase to byl kontr. Pejsar vrací, ale Pejsar nemá takovou dominanci a dynamiku prostě na toho. Jo, ale noknutej byl zatím fighter. Takže mluvit tady o dynamice, prosím, co, když ho Pejsar načapne, má tam dobrý timing a chytí do kontru.
Takzvaně Fajk má obrovskou tak teďka tak to byl tvrdý. Podle mě nejlepší Fajkův úder zatím. Hezký skorek. A znovu. To bylo určitě cítit. A teďka brutální salva od Fajka teda. Fajk cítí krev, 100% cítí krev. Ale myslím si, že i Pejsar už si vysloužil svůj respekt u Fajka po tomhle zápase. Já si myslím, že u všech, protože tak oba jsou extrémně tvrdý. Tak zase klasicky na závěr kola. Přebíjená mezi Pejsarem a Fajkem. Skej zvráček od Fajka. A ten vzal závěr tohohle kola. Myslím si, že to předchozí kolo určitě budovalo za ním. Tohle taky. Dáme se na nějaký pomalý záběry. Tady je ten levej direkt od Fajka, který často projde právě se tím neproniknutelným vojákem. Tady je hezká kombinace od Pejsara. A tohle je, jak jsem říkal, asi nejlepší úder od Fajka. Hezky se potopil pod hákem a pak se vynořil s vlastním hákem. A ten zvedáček na konci kola. Tak, sedmý kolo z deseti. Fajk na nic nečekal a hnedka začal valit do Pejsara. No a zase Pejsar, ten jeho levý hák. Tohle je masakr teda. Pejsar si vůbec nepovoluje, on jenom prostě jde dva kroky dopředu, ani neudělá ani krok zpátky, nepovolí si úderu. Nevím, jestli je to taktika, nebo jestli nemá navíc sílu. Ale znovu jsem toho prosím, že jsou velký kluci a sedmý kolo a takovýhle tempo, to je fenomenální. Dobrá kombinace od Pejsara. Zase vzájemná přestřelka. Tohle je hrozná vůle. Obou strany. Zase, když koukáme na tohle, asi ani neumím představit, ty boxeři, který se Vaška ukončili, co to muselo být za strašný rán. No, to muselo být. Pak ještě třeba o třídu vejš. Když se máme tu úzkou, tu uší světovou špičku, co to tam, to musí být masakr. Strašný. Jo, ale zase třeba víš, je to zase styl na styl. Zase třeba prostě Lukáš má granáty třeba větší nebo srovnatelný, ale zrovna Pejsarovi to sedí v tom, že to stíhá, že to všechno vidí a dokáže to zablokovat. Vždycky je to styl na styl, ale jak říkáš, jako pokud je schopný přežít tohle z toho, tak jaký tam to musí být bomby. Tohle relativně asi
bodově vyrovnaný kolo, se mi zdá. To mě vždycky v jeden moment, když mi přijde, že se začne přelivat na jednu stranu, tak druhý přijde s kombinací, tak těžký nabudování. Teďka samozřejmě zase Fajk přebírá závěr. Fajk má super závěry. Jo, má super závěry. A to se vždycky závěr dělá to. Slyšíme tady obecenstvo skandovat Fight bomby. Zatím to jsou bomby ve vodou. Čekal jsi osmý kolo? Ne, určitě ne. Vašek se nenechá rozhodit. Teďka. Ta pravá pardon. Ta pravá byla dobrá. Jsme tady unešeni, to byl parádní zadní kontr od Fajka, tvrdý. A zase teď. Levým hákem ho Pejsar načapal. Ale je fakt vidět, že Pejsar už si prošel nějakýma těma dlouhýma bitvama, protože to tempo je takový konzistentní z jeho strany. Nepřijde mi, že by ho nějak něco extra rozhodilo. Ne, Vašek teda drží titul, takže Fajk ho musí přejet doslova. Teďka dobrá pravá od Fajka. On přesně zase Pejsar ho tam chtěl načapat tu levou, ale Fajk povolil. Už dochází síla. A Pejsar vždycky, když už to vypadá, že zpomaluje Varnet, tak to tam někde najde v sobě. Jo, to neuvěřitelné. Poslední 40 vteřin svého kola. Dobrý zvedák to následovaný levým hákem od Pejsara. Uvidíme, jak na to Fajk odpoví. Neuvěřitelná štípaná, neuvěřitelná. A teďka ale tvrdý. Ale teď to cítil, teď to Pejsar cítil. A zase Pejsar vrací kontr. A myslím si, že rozhodčímu se musí líbit ten pohyb Fajka, jako u těžkých vlak. Takovýhle zabíhání se zase tak často nevidí. A tohle si myslím přesně, kdyby Pejsar jel takový delší boxu, kdyby ho víc Fajk, kdyby Pejsara víc tlačil. A dělal z toho, ne, tak hezký box, tak to byl ještě efektivní. Just a touch, baby. I'm not gonna lie, since it's cold and empty, I know what's around to me.
Deváté kolo. Myslím, že diváci jsou nadšení. Opět Pejsar tam zahrozil. Fajk tamhle parádně mění ty gardy. Přeskakuje tam ty nohy. No, pravý zvráček prošel, teďka Fajka Pejsarovi. Nějaký problém s tejpou, tam rukavice od Pejsarovi do cirky, od Pejsara. Zpátky v zápase. Pejsar zase trefuje čistý kontr, ale tu salvu úderu, co dostal jak skrz ten dvák, tak čistě musí být, to na tu hlavu musíme neuvěřitelný. No musí být a fakt to na něm není ani trošku poznat. Já mám ten problém s rukavicí. Jsem měl štěstí si s Fajkem teďka jednou zatrénovat a je to něco strašného a tohle z toho jako snášet 10 kol v zápasových rukavicích je jako nepředstavitelný. Škoda, že ta tejpa ten zápas takový kouskuje, protože to je 10 kol, jsou to těžký váhy, tak je to jeden z nejatraktivnějších boxerských zápasů, co jsem viděl. No a teďka zase Sučaj po tý svůj zadní naběhl na levej hák, ale vůbec ho to nezastavuje. Furt presuje, furt tlačí dopředu. Neuvěřitelný. Furt chce Pejsara se střelit. Já už ani nemám co komentovat, protože to prostě to tě... To tě pohltí, přesně. Miki Vančura, hetka už tady radí výborně z rohu, zakračovat do strany. Oh. Tak teď neuvěřitelný, tvrdý Pejsarovou kontrolu. No a teďka mu oplatil úplně to samý Fajk Pejsarovi. Propadl tam Pejsar se zadní rukou a Fajk je tam trefil levým háčkem na bradu. To je masakr. Je to brutalita naprosta. To bude strašný, to desátý kol. Dámy a pánové, je to sice dlouhý večer, ale stojí to za to. Před námi je závěrečné 10. kolo tohoto titulového duelu o pás Bridgerweight do 102 kg. V rohu červeném vyzývatel Lukáš Fajk, v rohu modrém
Vašek Pejsar. Poslední kolo před námi, couches out please, sekundanti z ringu. A pojďme si to užít a udělejte tomu tu skvělou, správnou atmosféru. Díky! No Danej, kdo by to byl čekal, že se dostaneme do posledního kola, viď? Neuvěřitelný, je to paráda. Mně se strašně líbí, jak Fajk chce prostě. On prostě, i když sežere předtím cokoliv, třeba z těch kontrů, tak furt chce. Chce furt, je to brutální psychika. Brdo, jde si potom. Pejsar je ale bojovník, nedává to zadarmo. On je zkušený boxer, přesně jako počká si na ty mezery. Teďka dobrá pravá od Fajka, taky ale do kontru. Když se měš, jakou dynamiku do toho Fajk dává a že furt může, furt má, furt má a v desátém kole. A furt je to dynamický, není to žádný tlačení. No vlastně divákům neřekl, že s náma trénuje jeho brácha Honza Fajk, který je mimochodem úplně brutální za snadnou stranu grappler a wrestler. On to svoje dlouhé ruce využívá úplně klíčem jiným. Teďka dobrý jab od Pejsara, teďka za to přidali pravou dobrou. Tady ten zápas oba dva každopádně a hlavně teda Fajka neskutečně posune, protože určitě to dá daleko víc, než kdyby to bylo vyřízený během dvou, tří kol. To je samozřejmě, on si řekne, že to v tomhle tempu jako je schopný to bude celý. Jak psychicky, tak zkušel teďka skvělá práce v rohu, v otočení. Pejsar už přežívá. Jo, hele, a tohle, kdyby dělal zase podle mě Fajk častý, jak jsem už jednou tady říkal, kdyby to dělal takhle hnusný, jak si myslím, že má, že to je víc jeho hra. Tak on to dělal, ale on ho tam Pejsar párka nachytal, jak se viděli, a samozřejmě v té síle ze začátku si to nemůžeš dovolit, že jo. Teďka už ví, co čekat. Pejsar už tam nemá tu razanci takovou. Máme tady závěr kola 20, takže je to... Je to extrémní zápas. 10 vteřin. Tvrdý ještě zvedá. Tak tohle bylo neuvěřitelný. Perfektní zápas. Šílený, ty vole. Pardon. Jak to vidíš? Já to vidím tak, že... Tam samozřejmě až na to počítání, tak za mě měl Fajk... Jako Fajk jako balil tvrdou dominaci. Pejsar byl přesnej, Pejsar ani jeden nejšel boxerský bodu.
Je tady závěr. K němuž patří samozřejmě i vyhlášení vítěze. Poprosím borce do středu ringu. Tento titulový duel o pás Bridgerweight ve váze do 102 kg nabodovali Ondřej Holubek 97-94 Pike. Petr Balej 96-94. Marcel Brzokoupil 97-93. Vítězem a držitelem se stává borec rohu červeného Lukáš Fajk! Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Myslím si, že kluci pro vás dělají strašně moc. Lukášovi dám za chvilku mikrofon. Jenom vzhledem k tomu, jak otvíráte ty šampaňský, chápu, že to můžete otvírat v rámci oslavy, ale otevřít šampaňský a vystřelit špunt do ringu uprostřed titulového zápasu mi, dámy a pánové, přijde fakt trošku přes čáru. Samozřejmě omlouvám se, nechci to teď řešit, je tady Lukáš, držitel titulu, takže Lukáši, je to tvoje. Hele, tak já bych v první řadě to vůbec teďko nebudu zahajovat, jako bych tím řeš. Dělal jsem váhu 10 kg, nikdy jsem takhle nehubnul. Opravdu musím říct, že to na to mělo velký vliv. Nicméně to není vůbec žádná výmluva. Vašek v jeho stáji najel libovej gameplan, já tam tuhnul, Vašek mě krásně přebíral, já tam nestačil dávat ruce. Já jsem celou dobu říkal, i podle těch kurzů na Fortuně, že to je nesmysl, že to bude těžký zápas. Každý, že ho smete za dvě kola, já jsem říkal, že ty vole, dělal jsem si srandu v rozhovorech první kolo TKO, ale věděl jsem, že to bude těžký zápas. Nicméně k Vaškovi strašně gratuluju, výborně připravený na zápas. V životě jsem nebyl počítaný, tohle bylo moje první počítání. Musím fakt uznat, že jsem byl zhulený jak zmrt. Opravdu respekt, v životě mě nikdo jak nezhulil. Udělal jsem tam chybu, prostě Vašek ji hned chytil, potrestal mě. Extrémní úcta k jeho výkonu. A strašně mu fandím, udělal libový zápas. Nemůžu říct proti němu ani slovo prostě. Takže ještě jednou Vašku, ode mě velký respekt. Extrém dobrá práce, brácho. Lukáš Fajk a samozřejmě je povinností dát mikrofon i Vaškovi, protože Vašek si zaslouží taky váš potlesk, protože předvedl skvělý výkon, desetikolovej. No, tak samozřejmě jsem zklamaný, protože ten výsledek jsem předpokládal před zápasem, že bude úplně jiný. Každopádně tu prohru přijímám jako chlap, protože jsem zkušený boxer a nebudu tady brečet. Gratuluju Lukášovi. Jak říkal, ve třetím kole jsem ho posadil na prdel. Mám pocit, že tam ještě třikrát během toho zápasu hulil, že ty nohy měl takový vratky, že jsem ho tam chytil tím předním hákem. Naopak, já si myslím, že jsem si ty jeho údery hlídal, vím, že jsem tam chytil nějaký možná dva čistý údery, ale jinak to se mnou nějak neotřáslo, takže fight bomby se dneska u mě nekonaly, ale tím ho nechci vůbec zkazovat. Je to mladý kluk, nová generace, která nastupuje, já mu přeju jenom to nejlepší v jeho kariéře a pokud mě někdo chce zase vyzývat, tak já vám na to seru, protože já už žádným českým klukem boxovat nechci, já chci, abychom si tady všichni pomáhali směrem vzhůru a já se budu těšit na nějaký zahraniční výzvy, ať už doma nebo venku. Ještě jednou gratuluju Lukášovi, doufám, že to se mnou jako se starým pardálem neměl jednoduchý a že se vám ten zápas vylíbil. Doufám, že se uvidíme příště. Ahoj, mějte se hezky, užijte si zbytek večera. Krásný slova. Čau lidi, já bych chtěl říct, že tady nejsem úplně zastánce ale profesionálního boxu, ale co jsme viděli teď, bylo opravdu fantastické utkání.
od Lukyho Fajka, bomba, Vašek Pejsar, fantasticky připravený. Smekám klobouk, 10 kol v takovémhle tempu, nevidíme každý den, takže děkuju, krása, čau. Ondřej Spejbl Hutník, legenda naší bojové scény. Vaškovi děkuju za krásná slova.